Takže bazilidě, vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Omlouvám se, že jsou tak jako později, ale měla jsem ještě něco na práci. Plus mi pak zlobil program a vůbec mi nechtělo natáčet Cisco, takže jsem to ještě řešila. Ale snad to pojde v pořádku. Jsou tady teda halloweenský aktualizace a už to můžete vidět tady podle ty krásné ozdobičky. Dekorace mám všude okolo. Plus ještě teda, když už ještě před těma halloweenskýma aktualizacema, tak přidali aktualizace o, myslím, že ano, máme navíc jako dekoraci znova tady, ale že tohle to má vypadat jinak. Okej, to mám rozkliknout. Upřímně, nekoukala jsem se vůbec, jak to funguje, nebo tak. Myslela jsem, že jenom na to naklikneme a prostě to tak bude. O můj bože, oni udělali to, že vy si do těch boxů dáte jako někam chcete a když přesednete na nějakýho, tak prostě už to nebude měnit jména, jako to bylo. To je to, na co si lidi stěžovali, takže to už dělat jako nebude. Jsem fakt slepá. Super, to je prakticky, to si můžu vybrat, co kam chci dát. Tak vím, že butinku mám tady, takže tu hodím prostě sem. Hustý, tohle mám tady, to já vím. A few moments later. No, nevím, jak to funguje, každopádně prostě tak ten tam není. Jo, snad to teda ničemu nevadí, nevidím ho tady nikde v nabídce, ani tak. Au? OK. Nevím, co to teda bylo, asi jsme se toho měli leknout, ale... not today. Tak, super. Takže to mám naaranžovaný, jak to má být. Pane bože, konečně to Cisco taky došlo. To je skvělý. A proč Small Hero má prostě, jo, úplně jinou... Nevím, nějak se to zabagovalo. Protože já teď třeba nevidím svého Shira, který je tady, ale nevidím ho tady ani tady. Takže... OK, necháme to být. Necháme to být. A půjdeme se tady podívat. Ty aktulky jsou nějak obsáhlý a jde o nějaký šardy. Prostě jsou šardy. Jo, a tady ten koník jde koupit, to už se nám teda vyspoilerovalo, ale ten koník, na kterém jezdí bezhlavý jezdec, tak ten se dá tady ten rok koupit. Je za 600 star coins, takže to není asi ani tak strašný, bych řekla. Teoreticky si ho prostě můžeme ze srandy vzít. Uvidíme. A teď, co jsem tak pochopila, tak by se měla najít nějaká prostě... brána, která povede do nějaký, asi v uvozovkách, dimenze, nebo prostě na nějaký race, co jsem tak nějak asi pobrala. Akorát já absolutně nemám ponětí, kde se ta brána nachází, takže doufám, že to najdeme rychle. Ale ta sta je skvělá. Sice to tam evidentně trošku probugovává, protože říkám, ten můj kůň to tam nějak blblo, ale jo, jako ten systém toho, že prostě už se nebudou měnit boxy, když s nějakým koněm vyjdete, tak je to skvělý, protože dáte jenom Orange Horse a nechápu, proč jim to trvalo prostě asi po půl roce nebo po roce toho, kdy přidali nový stáje, že jim to trvá až takhle. Oh shit! Máme tu bránu! Oh my gosh! OK. Ty zvuky jsou trošičku, ale trošičku creepy. OK, dobře. No, říkali, že tento rok by to mělo být nějak moc děsivý, nebo jako hodně, možná proto jsme... animačka. Proto jsme viděli toho ducha asi v té stáji, ale já nevím, já se tady jako kolikrát lekám všeho, ale tohle prostě... Ahoj bezhlavý jezdci, tam vidím šard nahoře. Ty šardy by se měly snad nacházet někde i po mapě. Ahoj kámo, máš se? Not today, no tak, dobře, tak jo. Tam má race, nebo něco, nějaký ten. Tady se dá sednout tomu ohni, nebo co? Hustý. Pojďme to prozkoumat. Vzala jsem si tady Tyriona, který nás všechny zachrání a ochrání před zlem a tak dále. A jo, pojďme na to. Jo, tady je evidentně ten racík. Co je tady tohle? Ahoj, šardy. Jo, ok, tak jdem na race. Cože, já pojedu zabit. Oh shit. To vypadá jak v černobylém příběhu nějakým úplně. To je hustý. Třeba na to odkryje jeho minulost nebo něco takovýhleho. Nebo taky ne, no tak teď už má barvu. Oh shit. To je hustý! OK, už chápu, proč minulý aktorizace jako minulý aktorizace. Garnok, jako fakt. Počkej.
Okej, okay, tak takhle se to asi nehraje. Už chápu, proč minulý, nebo takhle, na minulý aktualizace se lidi stěžovali, že jako nic moc nepřidali, mě to upřímně nějak moc nevadilo. Ale jo, tady je prostě úplně ten jasný důvod, protože že co? Hop. Hoši, to je hustý, jak se to mění, ne prostě. To je libový. Hustý. A tady zase máme barvu, jo. To vypadá jak Mistfall trošičku. Oh, cože? Ta velká veverka! Jakože halo, tak ten je dobře na drogách. Počkat. Jaký světlušky, nebo co to je? Dobře, pojďme dál, pojďme. Hop. Good boy. Tak, zajedeme sem. Oh, hustý, to jsou fakt jak... Oh, ahoj veverko, máš se? Jo, to je docela creepy. Fuj, ono to dělá divný zvuky. To dělá sakra divný zvuky. Dobře, jdeme dál radši. Moc bílý. To je zase dino. Krásně si... Hele, není to možná tak cesta jako mezi těma dimenzema? Nebo tak, že prostě jak nás minule strašil, že jo, jak projížděl v určitý hodině na určitém místě, tak prostě, Tak jestli to nahoru není jakože představa toho, jak on se přemýšťuje. Nebo moc tady dělám teorii, ale víš jak. To je hustý, to se mi... To vůbec jak nevypadá jako Sesko, dobře, graficky jo, ale prostě to, co ta hra dělá a celkově, tak to prostě vůbec nevypadá jako Sesko, je to úplně co? Hustý. Dobře. Je divný jezdit bez hlavy, ale účinnost to má stejnou, jako já mám taky v hlavě prázdno, tak na co mít hlavu, která vám bude jenom těšknout tělo, jako to je logický, že jo? 2 minuty a půl, to už by mohlo končit teoreticky, ne? Jo. A 3 šardy jsme dostali. Nice, to je duch nějaký jeskyně. Hustý. Třeba je to odkaz na jakože letní a jarní jezdce. To by mohlo být dobrý, ne? Hustý. Tam se na to může dát sednout. Oho, sednem se. Ty jsou houbičky. Ahoj, houbičky. Tak, a zasedni si. Šup. Zkusíme si sednout. Hustý. Čiči, já zase. To je hustý a ona drží to pití. A shake jako, oh shit, hustý. Lol, tak to je hustý. To je hodně hustý. Ten strašák, hustý, to se mi líbí. Jako koukám, že se s tím docela pohráli, s tím Halloweenem, tady ten rok. A to je jako další race, nebo to je... Co to je? Co tam je něco napsané? Vydržte, všechno zjistím. the Soul Shard, jasný. Aha, to je zase jiný, to je... Já mám vypnutý tohleto. To je race na tom, jak byl v Dinu, takovej ten, si myslím, tak tam je ten race, protože říkali něco, že se jako vrátil. Jo, je to on. Je to ono, takže by to mělo být teoreticky asi úplně stejný, když začínáme tady a ne tam, ale nejspíš by to mělo být podobný, takže... Okej, tohle je strašidelný, jak se otáčí ten strašák. Já mám strašně strašáky ráda, to je hrozně divný. Já nevím. Je třeba takový klip jako černobílý fotky, kde je strašák a je tam prostě třeba farma, jo? A je to, já nevím, je to prostě takový, tyhle fotky jsou mi hrozně nepříjemný a tak. Víky. Na to čarodky máte všem? A ty jsou taky poukravený podle mě, trošičku. Jsou takový víc, jdem to. A teď se. Tak, jsme mi vytáhnu si koně, však. Budu po nás házet? No jasně, nesmí zklamat, rozumím. Proběhnem. Já už mě tak nejsi jako nikdy nebavil, protože já jsem takový nemehlo a prostě já pak do něčeho najedu a jdu to potřeba, vždycky si toho krátem nastekám. Ale jo, každý jsme nějaký. Někdo se steká, někdo to zajede na poprvý. Někdo to jede úplně bez emoce a někdo... Dobrý, pojde. Nic se neděje, dobrý, pojde. Tak. Ne. Jo. To jako začíná to být tmavý, že nevidím skoro vůbec nic. Ale jo, pojďme. Jdem. Dobrý. Ne, počkej, co? Au. Už jsem se lekla, že... Ne. To vůbec, jako. Tak. Já si počkám, já to dojedu, dobrý. Tak a zase do portálu. To je hustý ty portály, to je libový, to se mi líbí. Jej, zvládli jsme to. Na poprvý. Super nadchlo. Pokrok zatím, 4 roky nebo kolik. Oh shit, Karol má novýho koně. Hello Hunter, oh shit, hustý. Dobře ty, Karol. Já se mám friendy úplně nepřijímám, takže...
Takže tak, projdeme to do kolečka. Myslím, že jsme to už dokola projeli. Tamhle je zase nějaký ostrůvek. Tady jsme odtud podle mě přijeli a tady nebude se to kupovat ten kůň? Ano. Jo, jo. Super. A tady, co to je za to? Ahoj. Čau, máš se? Ty jenom mluvíš a chodíš. Dobrý, tak to si ne. Tak to ne. Hele, to je Igor. To vypadá jak Igor. Pustý. Jo. Ahoj, chlapče, máš se? Má hrozně zvláštní oči. Musíme ladit prostě, jo. Ghostfather, Megakid, Goldflame, dost hezky. Co by mohlo být tak jako dark a co Phantom? Phantoma žádnýho nemám, pojďme dát Phantoma. Může být i Phantom druhý, takže v pohodě. Já to střihnu, protože já než si vyberu jméno, tak to je 100 let. OK, takže jméno jsme konečně vybrali, nebo konečně jsem vybrala jméno po nějaký době. Je to celkem dost náhodný jméno, protože je to spíš takovej kůň, spíš jde o ten znak, než že bych jakoby po něm toužila a tak. Jo, když už máme ty srdce, který si nekupuju, říkám to znova, nekupuju si ty srdce se jenom hromadějí, takže tak, jo, to se omlouvám. Jo, máme ho teda ve stáji, akorát já bych ještě... tohle byl nepříjemný zvuk. Já bych to ještě tady celý projela. Tam je ten šárt, ne, to je hustý. A uvidíme, co tu najdeme. Tady jsou různý zvuky, prostě opět taky nepříjemný, až ahoj, máš se? To je hrozně divný. Kdybyste poslouchali jenom ty zvuky, fakt jako naplní pecky do těch sluchátek, tak je to hrozně nepříjemný, upřímně. Animačka. Jsme o to přišli. Teď nevím, jestli se to buguje, nebo to fakt mám být, tak už mlčím. Nic se nebuguje, v pohodě, chápu. Ajajajajaj. Jasně, přidáme, neboj se ničeho. Ano, rozumím. OK. My už nějaký šardy máme, takže vyměníme. Ovo to udělá animaci hustý. Já se omlouvám, že nic neříkám, ale já to úplně zaujatě sleduju. Akorát, jestli tohle ta animace se bude dít pořád, tak se obávám, že to bude už takový až otravný, bych řekla, ale jako jinak je to hezky udělaný, ale z praktického důvodu, jestli se to bude furt opakovat, tak to bude taky zdlouhavý. Tak, co si nám dal? Rukavice? Možná, jo, asi rukavice. A nejspíš budeme stavět ten jeho outfit. Tak, co pak tu máme? Nový, cože? Prosím, takový masky. Halo. OK, jako oproti těm ostatním maskám, který jsme měli předtím, tak je to sakra velký rozdíl. A koukám, že tohle už tady bylo. Ty kloboučky, já myslím, že někde snad nějaký doma i mám. A jo, ty masky jsou teda bombový, musím říct. Jasný, rozumím, co je tohle. Jo, jasný, chápu. Takže tady úplně nic není novýho, teoreticky. Tak, co máme tady vedle? U tebe. No, ty máš na hlavě ten. Jasný, to jsou to co bylo minule vlastně. A jo, no, a to kupovat úplně asi nebudu. Hele, tohle tebe můžu čmajznout, ne? A ty mi něco dáš, ty mi dáš šardy nebo něco takového, nebo ne? Ne, nedáš mi šardy, ty jenom kecáš, dobrý. Zdravím tady Sofii, ahoj. Tak, tady co máš? Ty máš to samý. Chápu. Oh, hustý. Já se líbí, jak ty strašáci mají ty masky, ty libavý. No a tady by z tohohle mělo být asi všechno, si myslím. A že by to mělo být všechno i z toho celého. Ne, mapka je teda taková. Šup. A ty šardy, pokud se nemýlím, tak by se měly dát sehnat i někde na mapě pohledně jako těch duchů. Jinak duchy, které byly každý rok, tak myslím, že nejsou. Nejsem si tady úplně jistá, když tak se to dočtete tady v komentářích, ale myslím si, že nejsou. Pak ještě, jak je v Jorviku ten obchod. Tak jo, jinak bychom se mohli podívat na toho koně, že jo, když jsme u toho. Tak ten obchod, tak ten obchod tam je nějaká party nebo co, mají tam ty lidi kostýmy a tak, takže když tak tam se můžete podívat, to si myslím, že to pro mě je to takový jakože
nezajímavý, dalo by se říct. A v, dobrý, a v aplikaci je novej fjordík, řekněme takovej šedivej, takže se když tak můžete jít podívat. Protože vypadá dost hezky, akorát mě ty fjordy nový, já nevím, já se omlouvám, že jsem neudělala minule to video, ale prostě pak už to nešlo, bylo toho moc a tak. Takže tak, ale nevím, jestli budu kupovat fjorda. Teoreticky rozhodně počkám na všechny ty barvy, protože... Ha, tamhle ho máme. Tak, pojďme, pojďme. Teď, já se obávám, že teď mám prostě navíc jednoho koně ve stáji a tady to blbne. Jo, tam se přehodila beautynka třeba teďko. Přitom i když by tam být neměla, ale prostě přehodila se, takže to strašně blbne a nechápu proč. Mně tady chybí prostě jeden kůň, mně chybí prostě tady jeden šir, ale tak to nevadí. Ústý, pohledíme ho. Oh my god, ahoj Borče. Zdivím, že ho toho prodává tam ten jako. Hop, mě zajímáš, jako máš normální verzi. má divně nasnídovaný zadek. Ale to je hustý. Kdo by nechtěl mít ohnivýho koně? To je skvělý. Tak, akorát budu myslet, hustý, tak v té klasické verzi, normální, bez ničeho, tak OK. Hrozně se mi líbí to stínování těch věcí a tak. A vypadá to dost dobře. Kolik má level 1, budeme se trénovat. Běží stejně jako ty ostatní. Mně připadá, že jako rychleji hází nohama, ale možná je to jenom tak feeling. Tak, a kůž, už, konečně, musím chodit sem, už kůž. A hop. Hustý, tak, klasika prostě. Ty magic koně, mě se to hrozně líbí, mně to přijde, že to jako obzvláštně tu hru, i když některý lidi se na to stěžovali. Ale mně se to líbí. Oh, tady, to je hustý, to je, kdyby tam měl nějakou jizvu, nebo kdyby ho někdo říznul, to je libový. Morbidní trošku, ale je libový. Tak to jo, tak to se mi hodně povedlo. To se mi líbí. Takže já doufám, že se vám líbily tyhle ty aktulky. Mně osobně se teda líbějí. Dost na Halloween. Je dobrý, že změna. Líbilo se mi to, i když mohl být třeba nějaký zajímavější quest, který třeba bude, ale celkově i tohle jako je to boží. Takže můžete napsat svůj názor. Děkuji, že jste se koukali na tohle video. Já se tady s vámi loučím a zatím.